Víťa! Ne. Jak se máš? Fakt jo. Ty pičo. Přimnou se o stres, jako mrzí mě to. Neměl si to tam dávat, víš co? No. Zastřelili Billyho. Ne, nechali ho naživu. No. Co mi řekneš? Já si prdel. Spráskaná. Tak co? To je nuda, co? Co budeme dělat, cigáni? Já už vás nebudu proklínat, ale stejně chcípněte. Harry, jdu do baráku. Claudie. Čau.